hele, to je hladový. Chtěl jsem vás pozdravit na začátek vlogu holandsky a zjistil jsem, že ne. To nejde. To je tak ne. To, co jste viděli teď, ten krátký závěr z toho tankování, to bylo krmení téhle velký krávy, co stojí teď za náma. Tankovali jsme dvakrát, byla tam čtvrtka nádrže. Nalili jsme tam 45 litrů, ale lezlo to trochu přes půlku. Tak jsem si říkal, dobrý, tak ještě dalších tak 40 litrů a bude to dobrý. Pak jsem tam nalil dalších 65 a teď je teda konečně plná. Teď stojíme v Holandsku na první benzínce u Texaka. Původně jsme si mysleli, že bude v Holandsku dražší nafta než v Německu, jak jsme chtěli vzít ještě poslední benzínku v Německu. Nakonec jsme zjistili, že tady nás stála o 30 centů na litru míň než v Německu. Takže dneska potřebujeme akorát dojet někam k Amsterdamu, tam se ubytujem. No, ubytovaný jsme, tam se zaparkujem a budeme tam spát. Jinak cestujeme s Dukátem od Pesla přestavěným na obytný auto. 3 litr JTDčko, automatická robotická převodovka, jen se s tím docela dobře. Jsem zvědavý, jak se v tom bude spát. A já tady k tomu nemám moc co říct, takže my si dáme možná něco, nevím, něco si tam možná zakousnu, nevím, mám zase hlad, je to složitý. A pak budeme pokračovat v cestě. Čus. Tak jsme dorazili někam k Amsterdamu, takový malý hezký městečko, už na vodě, je to nějaká pevnost za náma, bylo to doporučené Park Fortnite na přespání, vypadá to tady docela hezky. Koukali jsme i, že tady jsou nějaký hospůdky otevřený a tak, takže teď už akorát zbalím foťák, zajdem si někam na Heinekena a jdem spát. Jo. Tak jo, a ještě vás samozřejmě vezmu sebou a ukážu vám to, jak to tady vypadá. Když jsem to dozjistil, jmenuji se můj den. Nevím, jestli to čtu dobře, můžete jako můj den. Tak jo, jsem podívat do tohohle hezkého města. Tak jsme si teďka dali dohromady spolu 3 piva. Hezky na nábřeží, 3 Heinekeny, v krásném městečku, fakt stojí to zase se mít podívat. A ačkoliv to ty 3 eura, co? 3 piva. Co? A akorát teda 3 Heinekeny velký stály 15 euro, což je dost. Jakože pak jo, že prostě dám za pivo 100, tak to jsem teda ještě nezažil, ale jo, bylo to hezký, dobrý, turisti, viď, pojďte, tak nám zaplatíte, takže my už jdeme dneska akorát spát, zítra jdem do Amsterdamu, je zima, čus.